Chodníky z mozaikové dlažby se začaly v centru metropole pokládat už v 19. století, kdy byly v blízkosti Prahy mramorové doly. Od začátku tak byly uspůsobeny pouze pro pěší a neukáznění řidiči jen tak svými auty způsobují vážná poničení. Při výjezdu a pohnutím kol tu dlažbu rozvyklávají, protože zde je použitá stará metoda zadláždění, to znamená do pískového lože, tudíž ta dlažba není tak pevná a ani konstrukce chodníků není na tuto zátěž uspůsobená. Mozaiková dlažba spadá pod ochranu památkářů, kteří mimo jiné dohlíží i na tradiční techniku pokládky. A následné opravy jsou proto velmi nákladné. Je to zhruba 22 milionů ročně, který městská část Praha 1 musí vydávat na opravu těchto chodníků. Samozřejmě ne všecko jsou opravy způsobeny těmito neukázněnými řidiči, ale minimálně 30 až 40% jde právě na vrub těchto řidičů. Dost často jsou líní si popojit pár metrů, jsou to jednak vozy zásobování, jednak i bohužel vozy, které dost často mají výjimky. Je to apel na množství strážníků, ale nejenom, aby ty strážníci v těch ulicích byli, ale aby také konali, protože když se projdete běžně po centru města, tak uvidíte ne jednotky těchto aut, ale uvidíte jich desítky a každé takovéto zabrání, speciálně u těch těžších dodávek, znamená, že do čtvrt roka tam budeme muset poslat firmu, která ty chodníky bude opravovat, a je to nekonečný příběh a kasa městské části Praha 1 to bohužel už skoro nestíhá. Uvolněné kostky z mozaikové dlažby se navíc stávají atrakcí pro turisty, kteří je poté vhazují do Vltavy. A tím metropole přichází o další peníze. Tomáš Horák, Televize Praha.